Hliník? Je přítomen Hliník? Hliník se odstěhoval do Humpolce. A tak to sem poznamenáme. Hliník je stále nepřítomen. Hliník se odstěhoval do Humpolce. To mě nezajímá, kde je. To ať si pak vyřídí s kolegou Třídním. Já mu píši nepřítomen. A tak jak vidím, Hliník je stále nepřítomen. Hliník se odstěhoval do Humpolce. No ano, ano, ale je nepřítomen. No. A nyní se přesvědčíme, zda je přítomen Hliník. Hliník se odstěhoval do Humpolce.